Dobrý den, tohle je Provizorium Luďka Staňka. Hezký, ne? Minulý týden byl skvělý, protože se o zábavu staral člověk nadmíru povolaný. Člověk, který vlastně už nic jiného než profesionální zábavu nedělá. A ne, nemyslím tohle. Myslím opravdového krále komiku. Ano, Miloš Zeman už několik dní tajemně oznamoval briefing, který nakonec ve čtvrtek opravdu proběhl. Kolem dnešního briefingu na Pražském hradě bylo hodně tajností a spekulací. Nakonec se potvrdilo to, o čem se šeptalo při čekání na hlavu státu. No, co by to tak asi mohlo být? Třeba, že to nemá v hlavě v pořádku? Prezident Miloš Zeman se slovy, že čas spodního prádla v politice skončil, spálil červené trenýrky. Ano, že to nemá v hlavě v pořádku. Ne, vážně. Prezident spálil červené trenýrky. Pozval si novináře a spálil červené trenýrky. Řekněte si to ještě jednou nahlas. Prezident spálil červené trenýrky. Mimochodem, všimněte si, jak to oznámili ve zprávách na Nově. Dnes v 16.30 je v zahradách Pražského hradu přivítal u zapáleného ohně. Oznámil, že spálí červené trenýrky, které skupina Z toho ven vyvěsila před necelými 3 roky nad Pražským hradem. A za pomoci hasičů to pak skutečně udělal. On to opravdu udělal. Jako když mluví o někom, kdo vyhrožoval, že se vykadí na náměstí na protest proti EU. A on to pak opravdu udělal. Ne, když o vás mluví jako o Magorovi, dokonce i ve zprávách na Nově, pak víte, že je něco v nepořádku. Ale jak ne, třeba zatím byla nějaká hluboká státnická myšlenka. Politika by se měla dělat na základě výměny věcných argumentů a nikoli na základě spodního prádla. Prosím, pane kancléře, aby vytáhl červené trenýrky a aby... Okay. Předpokládejme na chvíli, čistě hypoteticky, že prezident nemá v hlavě týden starou gulášovou polévku s játrovými knedlíčky, ale že to celé mělo opravdu něco znamenat. A já vím co. Ne, kecám. Nemám nejmenší tušení. Takže chci nápovědu. Přeji našim novinářům hodně informovanosti, loučím se s vámi a s pocitem dobře vykonané práce odjíždím do Lán. OK, takže nic. Vůbec netuším, o čem to bylo. Ale vlastně jsem dost zklamaný, protože aby to bylo perfektní, měli se na ty trenýrky nakonec ještě Ovčáček se Zemanem vymočit. Protože proč sakra ne, je to prezident, lidi se ho zvolili, tak může cokoliv. Každopádně je to skvělý. Prezident si takhle sedí v Lánech, čumí z okna, už týden nic nedělá a po 5. flašce červenýho dostane v 11 dopoledne super nápad, jak se pobavit a spálí trenky. Tohle je přesně důvod, proč jsme vymysleli přímou volbu prezidenta. Nicméně je to srandovní. Protože ve filmech Zdeňka Trošky, oblíbeného Zemanova režiséra, se s lidmi, kteří jen čumí a blábolí, vůbec nemazali. Tak, tohle spolknete a po diskuzi se s váma budu furt prát. Stejně víte dobře, že vám vždycky přepadu, tak co? A obavažte si to vyplivnout, zkuste to vyplivnout, obavažte se! Ta u nás je takový ořevu, že si sousedí uro myslí, že vás tady snad blásí. Ano, je to tak. Žijeme ve filmu Slunce seno a naším prezidentem je ta mimózní bába v té posteli. Není to skvělý? A to je všechno, mějte se hezky, sledujte mě na tomhle Facebooku nebo na Facebooku MOL TV nově. No, uvidíme se tak zase za týden, plus minus.